Tak Anna Sisková dneska prohrála po úrvotné bitvě Nikole Tomanové 3-6 a 6-7, tak jak vypadal zápas z vašeho pohledu? Tak mně se celkem hrálo dobře, Nikča hrála dobře a jako je to škoda, ten druhý set je škoda, první set to byl 3-6, to bylo hodně a druhý set to byl škoda. V prvním setu asi rozhodl ten klíčový break, že? Jo, tam to bylo nějak, já už se moc nepamatuju, ale jo, myslím, že tam jsem 3-4, jo, tam to bylo, no. Jo. A ve druhém setu v tiebreaku asi nervy nebo lepší koncentrace? Tam byla chyba za stavu 3-2, jsem tam měla nahrátou smeč a to jsem zkazila a pak už jsem nevyhrála, no míč. Jo, to by.